Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte, dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, vodnáři. Vítám vás u vašich láskovin. No a pojďme se podívat na to, co vás čeká ve vztazích, nebo jak to v těch vztazích máte, nebo co potřebujete pochopit. Uvidíme. Vytáhnu tady karty z andělů hvězdného Avalonu. Jednu kartu jak nahoře, tak dole. A jednu kartu z hvězdného poselství. Tak. Když se podíváme na vás, co ve vztahu prožíváte, tak je to momentálně jakési psychické dno. Vlastně je to jako když koráb najede na mělčinu a brousí to dno. Je to téměř takovou symbolickou smrtí. A vidíme tady pana Rohlíčka s paní Rohlíčkovou, jak jdou k hrobu svých předků za velkého sněžení. Je zima, mráz, pan Rohlíček má hůlku. Je to vlastně nejhlubší dno, které můžou oba prožít. Nicméně to ještě neznamená, že to prožívá ten druhý. Vás představuje ten pan Rohlíček, ten, který se drží toho druhého, protože nemůže, protože je zesláblý, protože nemá peníze, protože nemá sílu, protože nemá zdraví, protože nemá co nabídnout. Ta pětka mincí je, že nemám vlastně tomu druhému co nabídnout. Sám nejsem šťastný, sám nejsem naplněný, sám jsem v tuto chvíli na
dně, nebo jinak ještě na hladině toho vztahu. A ten druhý, ten si křečovitě drží to, co má, možná proto, že to cítí a nechce nebo nemůže víc dát. On ví, že když dá, tak o to přijde. Tím, že to drží, že se mu to vlastně rozpouští pod těma nohama. Takže vlastně vůbec neví, co má dělat. Takže oba v tom vztahu jste dost, řekněme, v útlaku. Čím toho druhého voláte? No, je to spíš taková energie vydírání, jakože odejdu, abych ti nezpůsobil další trápení za účelem získat jeho pozornost nebo vyvolat v něm dojem, že je potřeba, aby o vás bojoval. Vy ho voláte tím, že děláte zběsilé akce, protože tady vidíme pana Rohlíčka skákat ne z útesu na útes, ale z planety na planetu. Bez ničeho, beze zbraní. Vydává se vstříc nebezpečí, takže vy toho druhého voláte tím, že jdete do nebezpečných situací, nebo o nich hovoříte, nebo je plánujete. A tím toho druhého vlastně voláte, aby s vámi zůstával, aby s vámi byl. No a on vás pro změnu volá tím, že je schopný udělat chladná rozhodnutí ve smyslu rozhodnutí nevázaných na city, ale na zdravý rozum, tedy má hodně silnou schopnost rozlišovat a oddělovat potřebné od nepotřebného. A to vám přijde dost užitečné v té situaci a v tom nastavení, v jakém jste. Vy tomu druhému přinášíte vlastně, a já jsem chtěl říct už tady u té karty, že mi připomíná teď tuhle tu chvíli hodně toho pana Rohlíčka na té stěně, kde se prosazuje, tak vy vlastně přinášíte do vztahu takové jako halasení, takové dělání humbuku, takové strhávání pozornosti, takové jsem tady a jsem nejlepší a mně přijde, že to je ale energie, kterou přinášíte i jemu jako darem. Jo, že to vlastně teď potřebuje. A když se podíváme, co přináší on, tak je to vlastně taková neomalenost. Jakože nebere ohledy na druhé lidi. A vám to taky nějakým způsobem vyhovuje. Vzpomeňte si, kdy vám to přišlo cool, kdy vám to přišlo, že to je prostě super, když nemusíte brát nutně ohledy na všechny. Jo. Čím ho odháníte? No, pro některé ženy tohle může být dítě, jakože ho odháníte tím, že mluvíte o dítěti nebo mluvíte o dětech, že o nich mluvíte pořád. Že buď chcete dítě, anebo že je potřeba se postarat o děti, že vlastně do té dospělé hry toho vztahu vtahujete ty děti a máte ji tam jako zbraň a tím ho vlastně odpuzujete jako repelentem. On odhání vás takovou jako netečností, která není ale ve skutečnosti netečnost, je to spíš taková schopnost regenerovat v klidu. Jsem v klidu. To vás dokáže jako úplně vytočit. Jako jak může být v klidu v téhle situaci? Jak tady může sedět a může tady odpočívat? Jak může tady být prostě v pohodě? Že vás vlastně ta energie té pohody vlastně úplně rozčiluje. Ani ne tak odhání, jako rozčiluje. A tím, že vás rozčiluje, tak radši jdete někam jinam a nejste s ním, když on je v tom klidu a v té pohodě, kde byste teoreticky mohli nasát tu pohodu. Na vám nesejde, to je velmi zajímavé, že vám vlastně nesejde na to, na tom, čím toho druhého tlačíte, nesejde vám vlastně na dětech, když to tak řeknu, nesejde vám vlastně na tom, co si myslí a co si i myslíte vy, vám vlastně na tom nesejde. Vy jako kdybyste jedny věci říkali,
a jinou věc dělali. A to, co říkáte, a i to, co říkají druzí, to vám vlastně nic vůbec neříká. A té druhé osobě nesejde moc na sexu, abych pravdu řekl, a nesejde ani na nějakém úspěchu v práci. Vlastně mu o to nejde. A když se podíváme na společnou energii, tak je vidět, že to, co vás tady hodně drží pohromadě, jsou finance, nebo finanční problémy, nebo finanční starosti, nebo majetek obecně. A teď to může samozřejmě znamenat to, že vy tadyhle můžete brousit citové dno a mít hodně peněz, nebo můžete brousit citové dno a nemít žádné peníze a pořád vás ty peníze drží pohromadě. Takže se zdá, že kdyby se vyřešily finance, kdybyste nějaké kroky udělali k tomu pořešit to, tak se vlastně ten vztah jakoby rozklíží a ty finance to pěkně držej pohromadě. Možná ještě líp než pocit nějaké viny. A v srdci výkladu máme Xayayela, který říká, pokud necítíš změnu, více medituj. Najdi si čas, prostor, přizvi anděle. Něco uvnitř tebe umřelo? Něčím novým je to třeba nahradit. Strom v tobě začíná obrážet. Objevuj nové sny. Tam, kde ty nejsi, vyjeví se odpověď. Za hranicí tvého poznání. No on ne nadarmo, tady pan Rohlíček jde k tomu hrobu svých předků, protože on neví, co má dělat. On vůbec neví nic o nasměřování svého života. On potřebuje nějakou vizi. A tenhle ten hrobeček, to je vlastně nějaký důležitý předek toho pana Rohlíčka. Má za sebou skvělou kariéru, proto má vlastně takovou hrobku s andělem. A pan Rohlíček tam jde, intuitivně tam jde, protože ví, že má hledat nějaké své sny. Spolupráce. To je vlastně energie, kterou potřebujete v tuhle tu chvíli. Získat nějaký cit pro plán, tedy ne žádné zbrklé akce. Uvědomit si, že špatná zkušenost je stejně dobrá jako dobrá zkušenost, protože to je zkušenost. A nějaké zakopnutí, nějaké kopance, které jste udělali, tak vlastně mohou být dobrým základem pro váš vztah. Co znamená, tato karta ještě relativizuje všechno tohle, co jsem říkal, v tom smyslu, že to, že jste se dostali na citové dno nebo na finanční dno, ještě nemusí nutně znamenat, že je to špatně. Může to být dobrý základ pro to objevit něco nového nebo začít něco nového. Neznámo, z toho můžeš mít strach. Tady dovolte si mít strach z toho, že nevíte, jak ty věci budou. Ať už ve vztahu, nebo ve financích, nebo v čemkoliv jiném. No a my se uvidíme jindy. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.